Čauky lidi, chci jenom připomenout, že hrajeme tady o tu vánoční svíčku Yankee Candle. Je to miminko Yankee Candle a nádherně vánočně voní. A dneska si připravíme marinádu na maso a budeme dělat kung pao, jakože kung pao. Protože kumpá je hrozně moc variant a já udělám jednu, ale z vepřového masa, které mám tady nakrájené už na nudličky a budem teda potřebovat maso, nejlepší je teda kuřecí, ale já to udělám z toho vepřového, pak potřebujeme chili, já mám tady takový krásný bločky, samozřejmě arašídy, protože to je to kung pao se vlastně, je to tradice, že prostě s arašídama, cibule, tu máme tady, potom potřebujeme papriku, tu mám tady, zelí, mrkev a česnek. Dále potřebujeme jeden bílek, solamil, je to vlastně bramborová moučka, někdo dává i škrobovou, ten česnek jsem říkala, rýžový ocet, hojsin omáčka, máme takhle, trochu vody, protože budeme ten škrob máčet a sojovou omáčku. Já mám tady ještě feferonky, samozřejmě sůl. Já mám tady feferonky, mám jich tady pár a já si je tam dám, protože správně by tam měly být červený takový chili a já mám fakt jenom tady ty vločky, takže to tam takhle dám. No a to maso si namarinujeme, ale nejdřív si uděláme máčený škrob. To znamená, že si takhle vememe takhle tak zarovnanou lžičku soli. Škrobu. Sem také do té misky si dáme to maso nakrájený. Dáme si na to ten máčený škrob. Dáme si tam 2 lžíce sojové omáčky. Tak, hojsin omáčku, tu tam dám jednu takovouhle vrchovatou lžíci. Dám tam to chili, já tam nasypu jenom tak na pár vloček, protože jak jsem říkala, budu tam dávat ty feči. A ten rýžový ocet. Mám to od té lžíce, takže tam patří 4 lžíce. 1, 2, 3, 4. A už tam máme pálivý a slaný, to jsou ty hojsin omáčka a sojová. Takže teď nám tam, teď jsme tam dali i kyselý vlastně, to je ten ocet. A teď tam dáme trošičku cukru. Tak půl čajové lžičky, protože čínská kuchyně dává dohromady vždycky slaný, kyselý, sladký a pálivý. Takhle to zamícháme a oddělíme si ten bílek od žloutků. Já si tohle, to tam nevidíte, já tam tady jsem měla to od ty sojové omáčky. Takže takhle já si to oddělím. Tak a dám si to do toho. Zamícháme a necháme chvilku marinovat. Nejlépe přes noc. Já to právě dělám teďkon, je večer. A bychom to právě měli na zítřek na vodě. Tak a necháme marinovat. Aspoň těch 20 minut, no. Necháme to v lednici aspoň 20 minut. Dál si ukážeme, co s tím. Já k tomu teda budu dělat rýži. Já ji uvařím v mikrovlnce, tak jak to znáte už z mých předešlých videí.
Takže mě nezapomeňte odebírat, klikněte na červený odebírat a dejte i zvoneček, aby vám chodili všechna ta upozornění, abyste o nic nepřišli. Ta rýže, ta se bude teda vařit v té mikrovlnce a tady to se zítra osmažíme se vším, co jsem vám ukazovala. A uděláme si vlastně čínu. Maso jsme vytáhli z lednice, už je takhle namarinovaný, já teda doufám. A teďkon si nakrájíme všechno, co se dá. To znamená papriku, tu si uděláme jenom takhle na kousky. Nemusíme ani na kostičky, nemusí to být kostičky. Pravidelně nebo nudličky, jak jsme zvyklí z čínské kuchyně. Takže takhle já bych to udělala. Tak, na větší kusy. Zelí. Zelí by mělo být čínský, já ho nemám, takže dám obyčejný. Nakrájíme úplně všechno, oloupeme česnek, prolisujeme nebo nakrájíme to samé cibule. Jak vidíte, mrkev už mám, je to jedna mrkev. Krájíme 106, krájíme pilně, máme to hodně. Tak, já si to jenom takhle. Krásně venku teda mrzne. Zítra začíná advent. Tak si vyzdobíme barášky. No a začneme péct. Co jsme ještě nezačali? Já jsem teda ještě nezačala. Takže začneme péct. Tak, jenom takhle na tohle velký. Tak, rozděláme pak na ty plátky. Tak. Máme tady propláchnutou rýži. Já mám jasmínovou, my máme nejradši. Dám tam jednu čajovou lžičku sole, nebo soli, jak chcete. Dám tam 3 lžičky oleje, obyčejného rostlinného. Tak. A teď zalejeme vodou. Tak, aby to bylo nad tou rýží, nad hladinou rýží, aby to bylo po první článek prstu. Já to mám někde v těch svých videích, vy co mě odebíráte, tak to víte, už jsem to říkala, tady u toho videa, že to tam má jenom samostatný vaření rýže. Tý vody tam musí být takhle, že tam dáte prst a máte to, tu vodu, tady prostě po ten první článek, jo? Já to mám takhle blíž, jestli to vidíte. A že to tak fakt je, jo? Tak zamícháme a dáme si na 15 minut do trouby. Zavřeme samozřejmě a mikrovlníme těch 15 minut. Po 15 minutách otevřeme a podíváme se, jak to vypadá. Kdo mě odebírá, ví, jak se to vaří. Kdo mě neodebírá, můžete mě odebírat. A klikněte taky na zvoneček, ať dostáváte všechna ta upozornění. Rozpálíme si olej v pánvi. Mělo by to být docela vysoká vrstva. Nebojte se, nelekejte se. My si jenom osmažíme to maso a potom ho vylejeme, až budeme smažit to ostatní. Olej už je rozpálený. Já jsem si tam udělala jeden kousek masa, jak vidíte, takže začneme. Ale ještě předtím si řekneme moudro dne. Být připraven je nejdůležitější předpoklad úspěchu. No tak my už jsme teda připravení a řekl to Henry Ford, americký průmyslovník. Takže jdeme na to. Já z toho vydám. Dávejte to po malých částech. No a smažíme. To kuře bude rychlejší než tohleto, že jo, když ho budete mít. Takže maso už je měkký, tak já si ho předám, takhle si ho předsedím. Mám tady takový kastrůlek a takhle si to do toho budeme dávat.
abyste to viděli. A prostě to maso si vydáme. Vydáme si to proto, aby jsme tam neměli tolik oleje. Tak, teď nám tady zbyl nějaký ten tuk. Ten si ulejeme. Tak, já tam nechám jenom ten výpek. Zmírníme si plamen. No a hodíme tam zelí. Můžu to trochu přidat. A chvilku posmažíme. Mikrovlnka zařvala, že je to hotový. Mikrovlnili jsme na plný pecky. Tak, ochutnám, jestli to je dobrý. Služe hotová. Ne. Takže já jim tam ještě tak na minutku dám. To si trochu načechrám. Zdá se mi i málo slaná. Takže ji ještě i dosolím. Tady se mi smaží to zelí. Zamíchám. A takhle, jak je, už tam nebudu přidávat žádnou vodu, dám na minutku, možná na dvě, no a spíš na minutku. Zase zpátky do té mikrovlnky a mikrovlnit. Jak se nám to prostě už smaží, a smažilo, tak si patráme ten zbytek. Máme tady česnek, cibuli, je tady paprika a tady je i ta feferonka, takhle mezi tím, já jsem si ji tam už dala. Je zbytek česneku a mrkev. Kdyby se vám zdálo, že tam máte málo oleje, no tak si ho tam přidejte, ať to máte dobrý. No a smažíme. Já bych to ještě osolila. Přidám tam tak dvě lžíce sojovky. A možná i toho rejžovýho octa. Tak. A ty buráky máme už opražený a solený. Takže osmažíme si tu zeleninu. Teď jsem zase vytáhla rýži z té mikrovlnky. Byla tam teda minutu už jenom. Ochutnám. A už je. Takže si jenom uchováváme teplou, protože za chvilku bude i to naše vepřový jakože kung pao. Tak já tam přidám ještě trochu tý hojsen omáčky. Takhle si tam dám dvě červy lžičky. A ještě si to, protože já jsem to chutnala, zdala se mi to málo pálení, takže takhle pár těch chili vloček. Zamícháme, pražíme dál. Nasypeme si tam ty buráky. Já nevím, dáme to takhle na hrstičky, jo. Jedna a něco. Taky záleží, jaký ty hrstičky máte. Takže takhle. A máme tady připravenou vodu. A do té vody si dáme tak lžíci toho. Ani ne lžíci, no, jednu možná rovnou lžíci. Toho škrobu a rozmícháme si to takhle v té vodě. Ono to udělá takový jakoby i sosík zároveň. Tak a zalejeme to tam. Provaříme. Přidáme tam to maso. Ať se nám to dodělá všechno společně. Promícháme. Já tam asi budu muset přilejet ještě trošku vody, já toho mám nějak moc. Takže moment. Takže vepřové jakože kung pao je hotové. Dáme si k tomu rejži. A dobrý by k tomu byly určitě i nudle. Takže se podívejte. Já vám všem přeju dobrou chuť.
Uvařte si to a čauky lidi.